Že někde pytle, vole. Ale sadím se, že kdyby nás teď tady bylo 8, tak do hodiny mám jako divně. To je to stará kráva, ty vole. Ale to venku. Prohloubit, proč? Ještě ne, musíte říct zvětšit, vole. Jsem tohle zvědavý, no. Většině to, pak víš co, tohle se vyhrabe hovno, tohle písko, jílovej, vole, hlína, vole. To je paráda. No. To se pak nasype rovnou do těch pytlů. Jo, ale pytle už moc nemáme, takže... No nemáme, to již na jednom, vole. My jsme sice zvětšili nahoře, ale ne. Říkám právě proto, vole, bych to jenom zvětšil. Čel. To je pomocník, vole, motivační, vole. Už jste přinesli ty krabice? Jo, už se 2 várky, ještě půjdeme pro další. Tě zlomit. Všichni se dívají, jak Onda dělá. To je poprvé v životě, kdy to také vidím.